Takže čau lidi, teď už Minecraft jako tady hraju a řekl jsem si, že budu takhle natáčet. Tady je můj barák, tady můžu takhle otevírat. Tady taky, tady jsem si udělala schůdky, jo, tady mám ohýnek. Dolů schody, wow, nechci tam znova spadnout. A někteří, kteří by chtěli začít hrát Minecraft, tak neví, jak se enchantujou věci. Možná už viděli někdy krumpáč z Minecraftu a říkali si, co s ním mám. Já s ním nic nemám, jenom jsem si ho vylepšil. Tady vám ukážu pro ty, co neví, jak se enchantovává. Třeba, jo, tady si vezmete v těch zbraních jakoukoliv věc, jde to na stone. Počkat, na dřevo to jde taky. A můžete enchantovat i luk, klidně. Počkat, a nejdou enchantovat i šípy? Jo, teď jsem místo toho, no nic. Luk. Jo, enchantable. Tak, a tady. Tak to enchantovat jde. Tady na to takhle kliknete. Fire je něco. Tak to zkusíme. Cože? Tak to bychom měli. Tak a teď máme enchantované věci. A už koukám, že tady máme vajíčka. Jo. Aha, tak ten čip nejde. A jo, já vyměnil ten luk. Ten luk vím, že to prodá. Cože, what the fuck? Můj lučík. Jdem si něco zastřelat. Už dlouho jsem se neprocvičil. Cože, sakry? Ta pitomá hovečka. Moc. Tak to bylo zase moc. Tak a teď si mě naštval, ovce. Tak odtud už ji určitě. What? Na jeden střel? No, tak když je to enchantovaný, tak to možný je. Hele, střelíme si schválně do lávičky, co to udělá? Bác. Do vodičky. No, tak. Aha. To letělo. Jo, ještě vám něco ukážu, koukejte. Střílíte přesně nad vás. Už se vrací. Ty bogo. Tak to bylo trošku husté. Půjdeme sem. Wow, what? What the fuck? Fuck you. Fuck, jo, já jsem řekl vak. Ty bogo. Tady, jo, tady jsem vám chtěl ještě ukázat osvětlení, cože oni už mají skoro snědnou strávu všechny. No, tak já tady vyházím ty věci, protože já moc nezabijím. Zabíjení v Minecraftu není moje silná stránka. Já spíš těžím, nebo natáčím takový peaceful survival. No tohle je třeba peaceful, i když je v kreativu. Takový místo, to jsem si tam udělal docela pořádek. Ty jo, mě to nepřeběhlo do inventáře.
Aha, tam si to může zůstat. Hej, ale já bych chtěl... Ne, já jsem tam... Já jsem na něco teď přišel. To je Fire Enchant. To má něco společného s ohněm. A to by mohlo... A jo, kovadlinu. Kovadlinu si vezmem. Kde máme kovadliny? Jo, tady. Anvil. A... Takže podle mě tohle, jestli by to nešlo. A... Wooden sword. Ne, tak bohužel nejde to. Waterphone. Ty vaga, a teď jsi mě naštvala. No, toho jdu docela pomalu, že? Cože? Tak ty budeš utíkat. Tak, a máš to. Jako já se s tebou nijak mazlit nebudu. No, nemyslím, že by ten baráček byl i špatný. A toto, kdo se na toto video dívá a chtěl by Minecraft a rodiče mu ho nechtějí koupit, tohle Pocket Edition, tak ho stáhnete na stránce Aptoide s měkkem i a píše se to, jak to slyšíte, do Google to musíte napsat. Stáhnete si to Aptoide a na tom se dají všechny hry stáhnout zadarmo, který chcete. A toto video bych nechtěl točit moc dlouho. Jo, v Česku nemám nic. No, já jsem si to myslel, já tam naházím ty své blbosti a lidi, mě nějak bolí ruka, takže toto video bych už rád jakoby ukončil. No, ale ukážu vám ještě něco. Někdo neví, že bych chtěl udělat toto a neví, kde je tenhle ten dílek. Takže to je velice jednoduché. Vezmete si třeba tohleto, dáte tady a vidíte, že to nepůjde. Ale teď to dáte sem a jde to, ono se to změní. A takhle prostě to můžete postavit. A já bych toto video rád ukončil, jestli by vám to nevadilo. Pro někoho jsem dobrý youtuber, no počkat, já youtuber v podstatě nejsem, jsem jenom nějaký kluk, co točí. Je mi 8 let, 6.6. mě bude 9 a můj kamarád má YouTube 10 měsíců a jmenuje se Kuba Play. Určitě se koukejte i na něj. Má podle mě dobré videa. Má Skywars a Bedwars dohromady. Prostě má dobrý videa. A doporučuju vám ho. Nashledanou u zítřího videa. Já toto video ukončím. Čus.